Takže všechny zdravím. Dneska bychom si ukázali, jak kompletně v podstatě od začátku až po uložení si nastavit program s multiprocessingem. Není to nic složitýho, nicméně je potřeba prostě dodržet, aby jsme začali nastavení multiprocessingu, až potom si upravovali svůj program. Takže si to ukážeme. Ukážeme si program, který mám vlastně uložený sám, co jsme udělali s Jirkou Dvořákem na Polygonu, který funguje suprově. Je to lesní program, věřím, že teďka spíš budeme chodit lesy než pole v tomhle počasí, takže začneme úplně od začátku. Verze 4.0, připojuje se nám cívka, můžeme si píchnout na sluchátka, ať nám to tu neřve. Samozřejmě děláme to doma, takže ten detektor bude citlivý. Chceme udělat program z programu 6 hloubka, takže si nastavíme program 6 hloubka. Úplně hned na začátek se vlastně přesuneme do multiprocessingu. Vybereme Morph 1 a dáme Expert. Morph 1 vybíráme z toho důvodu, že nám opravdu ty hluboký signály, až na ty hluboký signály, nám pouští do uší chorus. Je to prostě nezaměnitelný tón, který si nespletete. Na mělkým signálu nikdy ho neuslyšíte. V podstatě to funguje až třeba u hloubek 30-40 cm plus. Takže začneme nastavení. Náš program je levý kanál, kanál 1. Pan panel v tomhle případě bude na nulu. Ten pan panel vlastně znamená, jak to chcete slyšet levý, pravý ucho a jak vzdáleně, nebo levý, pravý. Ono, když ho zapnete, tak vám čistě rozdělí levý, pravý ucho a jak vzdáleně od sebe. Důležitý, aby si to každý vyzkoušel. Někomu bude sedět hodnota 6, 7, 8, 9. Jo, to je čistě vlastně na každém. Je důležité si to oskoušet. Takže pan panel na nulu. Pod tím máme jedničku FX. To jednička FX znamená, že nám na tomhle levém kanálu vlastně to bude zvýrazňovat pouze ty hluboké barvy. Když přepneme FX na druhý kanál, tak je tady 1, 2, 3, 4. Jednička zase znamená pro hluboké barvy, dvojka, že nám to zvýrazňuje mělký barvy, trojka hluboký železa, čtyřka mělký železa. Takže my ale zůstaneme úplně u továrního, přesuneme se na levý kanál, dal jsem jedničku, pardon, a máme to vlastně na ty hluboké barvy. Další, reaktivita. Já v lese chodím 1,5, tudíž si tady v multiprocessingu změním obnovu na 1,5. Druhý kanál, aby byl hlubší a fungoval chorus, se mi osvědčilo. Chci ho mít prostě trošku hlubší, to druhý nastavení. Dávám obnovu 1 nebo 0,5. Jo, nechám na vás. Jednička, OK, budete to slyšet maličko líp, víc nahlas. Další. Citlivost. 95 na první kanál, osobně zase dávám i na druhý kanál plus minus to stejný 93, 95, takže necháme takto. Volume. Tady si můžete samozřejmě přepnout, v který ucho chcete slyšet hlasitěji. Může se stát, že někdo maličko hůř slyší, nebo má jedno ucho přecitlivělejší, takže prostě dám si na levý ucho klidně hlasitost 8, na druhý 9, je to na vás. Já nechávám opět 9 továrně. Další věc, low square vlevo, já vlastně preferuju do lesa high square, takže si vlastně na ten kanál levej změním na high square. A druhý pravý kanál, který má dělat vlastně ten morf, to morfování, ten přídavný tón u těch hlubokých barev, dám na low square, takže si to přehodím. Jedeme na tóny. Dvoutón můžete nechat, komu vyhovuje. Já chodím pitch v lese, takže si naklapeme na pitch. Tón 774, to je čistě výška tónu, záleží vlastně na vás, jak preferujete nižší, vyšší tóny. Já nechám tak. Zvuk železa na 177, zase můžeme klidně
změnit si ho úplně na 100, tak to třeba já osobně mám rád, aby ty železa opravdu výrazně brůčely co nejhlubším tónem. Hlasitost železa 9,8, můžeme dát klidně 9,9, 6,6, je to čistě na zase vaše subjektivní vnímání vlastně hlasitosti v těch sluchátkách. Já můžu tak. A tímhle s tím máme vlastně vyřešený celý multiprocessing. Jo, takhle se nám uloží, když si uložíme program, takže můžeme jít pryč a jedeme na klasické nastavení programu 6. Diskriminace, dávám 6. Expert, už tady máme nastavený ten pitch, což se nám vlastně přeneslo z toho multiprocessingu. Pivní zátky 0, noč vypnutý, tone pitch hotový. Silencer na 1, obecně já to tak prostě nechávám. Někdy 0, -1, podle toho, na jaký cíle jdete. Více hlásí, čím nižší číslo silenceru, tím více se hlásí železa do barvy. Takže nechám na vás 0, 1, takovej ideální stav může být. Citlivost 95, zase uložená vlastně, nebo tady nastavená tím, že se to přeneslo z nastavení toho multiprocessingu. Jo? Frekvence max, osobně všechno už teďka max 40, chci prostě slyšet všechny cíle dobře. Zvuk železa 9, zase uložil se nám z multiprocessingu. Reaktivita 1,5, opět je to vlastně přenesený nastavení z multiprocessingu. A morf 1. Zvuková odezva, dávám 5, threshold nepoužívám, tím pádem jsme vlastně prošli veškeré nastavení tady v tom 6 Deep High Conductor jako základním programu. A teď můžeme se přesunout na audio, kde já v lese používám Audio Filter 3. Je to z toho důvodu, že vám to ty signály roztáhne, trošku je vlastně tónově i vyčistí. Samozřejmě může se stát, že čistěji slyšíte i železo. Jo, že když vám to želízko jde do barvy, slyšíte v tom signálu maličko míň toho bručení. Takže audio filter zase je to na každým. Já chodím 3 až 4, někomu to může vyhovovat vypnutý. Jo, není to úplně takový problém. Low square, tohle je jakoby taková prostě věc, která v tom multiprocessingu je nastavený low square na levý kanál. Tím pádem ho máte nastavený i tady. Nicméně my jsme si ho tam přehodili na high square, takže tohleto už všecko necháme. A de facto tohleto je celý nastavení programu, jak chodím les. Takže můžeme dát nastavení, programy, uložíme programy, select a tady si vlastně pojmenujeme, jak chceme, třeba les morf 1 nebo les M1, aby jsme vlastně věděli, z čeho to nastavení máme v podstatě vytvořený. Jo? Takže já dám jenom LM1. Tak, uložíme. A máme LM1 a teď se vlastně podíváme. Nastavení máme kompletně celý uložený a u multiprocessingu už máme 5 user. Je to naše uživatelský, co jsme si uložili. Nicméně, když si to uložíte vlastně u jiného programu, taky tam budete mít 5 user, ale bude zase přesně ta, co jste si tam namačkali. Jo? Není to pořád jeden totožný multiprocessing. Takže tohle je k mému vlastně nastavení, k tomu, jak to udělat v podstatě od A do Z. A věřím, že to bude dost lidem vyhovovat. Kdo byl třeba u mě na Polygonu, většinou s tím lesním pitchem odjížděl, byl s tím spokojený, funguje to, je to jednoduchý na poslouchání. Takže tohle by bylo vlastně k tomu nějakému programu trošku vysvětlení. Spojím se s Jirkou samozřejmě, který tohleto video bude nějakým způsobem ještě upravovat, přidávat třeba nějakou grafiku, aby nám tam dovysvětlil, hodil tabulku, co se týče vlastně toho FX. Případně si můžete toto nastavit i, abyste slyšeli lépe mělký barvy, což je ale zbytečný, protože na mělký barvy je standardně udělaný morf 2, takže druhý multiprocessing.
Takže já děkuju za pozornost, snad je tam úplně všechno. V případě dotazů samozřejmě pište do skupiny na Facebooku xpdeus2.cz.sk. Můžete se ozvat Mírovi, můžete se ozvat mně, můžete se ozvat Jirkovi. Chystáme pro vás video, vlastně takovej pokec o celém multiprocesingu, kde to bude prostě nějakým způsobem komentovaný, budou se dávat otázky, my na ně budeme odpovídat, co vlastně lidi zajímá. Teďka bychom udělali první díl, kde si nemůžete ty otázky relativně vybrat. Budeme mít vymyšlený jakoby my sami a do dalších dílů klidně do komentářů pod videem potom a tak dále budete moct psát prostě dotazy a nebo na Facebooku, kdekoliv psát dotazy a my se na ně budeme snažit odpovědět, případně natočit nějakou krátkou ukázku, co, jak funguje, proč a nač. Takže za mě je to takhle všechno. Děkuju za pozornost a zase někdy. Čus.